Zdroje jsou většinou lepené, tak je potřeba postupovat opatrně. Po otevření zdroje zkontrolujte kondenzátory. Když jsou poškozené, bývají většinou nafouknuté a dají se vyměnit. Pokud jsou kondenzátory v pořádku, bude problém nejspíše v napájecím kabelu.
Kryt zdroje můžete zalepit vteřinovým nebo epexudovým lepidlem a zajistit páskou. A pokud se vám video líbilo, budu rád, když mi dáte odběr a díky, že jste se vydrželi dívat až do konce.